Kde je? Vzbudili mě v 6 ráno. V 6 ráno. 6 ráno. Je 7 ráno a už to jede. My už jsme konečně dojeli po několika hodinách čekání na vlak, který byl furt plný. A nebo nejel, protože dneska byla nějaká ráno nehoda na trati. Ty jsme si tady zařadili mezi turisty. Jdeme rychlostí blesku. Je tady milion lidí. Je to úplně šílený. 1000 turistů. Jako včetně nás. Mírám tu vedrem. Je tady asi 130 stupňů na sluníčku. Tak na tomhle to mě poslat, tak jsem mrtvá, jo. Já nemůžu dechat ani na houpačce, na to, že bych jela na takovýhle šílenosti. Jako je to jak u nás doma, no, prostě. My jsme teďka ve čtvrtí do Tombory a je to tady úplně bizár, jakože je trochu tady smrdí tráva a cigarety, tady se jako kouří venku, to třeba u nás vůbec ve městě neděje a je to tady úplně šílený. Viděla jsem se už 6:35. Je to tu prostě pěkný. Znáte to? Víc hlav, víc ví. A tady je spoustu hlav. Ještě víc jich tady bude. Tak to je fakt pěkný. Koukej na to. Tady ta holka je fakt pěkná. No, tak díky, že jsi vlezla do videa. Je to moc hezký prostě. Ještě jsi malá, dá se natáčet nad tebou. Vyrazili jsme ven a je krásně, prší, i takový japonský počasí, já jsem si nezabalila bundu proti dešti, protože jsem doufala, že bude hezky, tak jsem si koupila pláštěnku.
nutná věc na dešti je ta, že když přijdeš do pivoňkové zahrady, tak to tady vypadá takhle. Už jsem zase na letišti, teď můžete si sebou vzít deštník, můžete si sebou vzít i pití, jenom vám ho dají do takového skeneru a zjistí, jestli není jako závadný. A ani po vás nechtějí pás, jak letíte jenom jako vnitrostátně, tak vás vůbec nekontrolujou. Já už jsem u nás v Sendai zase, tak to je úplně super, jdu na vlak a už se těším moc domů. Taky se těšíte vždycky domů, když někam jedete, tak já strašně ráda někam jedu, mě se to hrozně líbí a pak jsem moc ráda, když už jsem prostě doma, protože páni doufám, že se vám ten náš výlet aspoň trošku líbil. Zase příště někam pojedeme, tak se uvidíme. To je bračka pro jenom půl hodiny. Vás ví pro a proti.